dost děsivé pro byrokraty, ne tak děsivé, jak by chtěli slyšet. That is why they tampered with the graph. A proto se s tím grafem pěkně pohráli. If we take the graph as submitted by the scientists, pokud si vezmeme ten graf původně, jako zaslali vědci, we can use the IPCC's bogus technique, můžeme použít pseudovědeckou techniku IPCC, to show that the rate of warming between 1905 and 1945 můžeme se ukázat, že tempo oteplování od roku 1905 do roku 1900 was twice as high bylo dvakrát tak vysoké as the rate of warming between 1905 and 2005. Než oteplování mezi lety 1905 až 2005. What a relief! Global warming has halved. To je ale úleva, protože z toho vidíme, že oteplování se nás zmenšilo na polovinu. Unfortunately, this too is a bogus result. Jenomže tohle by také byla pseudověda. And I show it to you only to illustrate. Ukazuji vám to, abych názorně demonstroval, that by a careful choice of the starting points and ending points of multiple trend lines, že účelovým výběrem toho, kde ty grafy končí a kde ty trendy začínají, kde končí, on a single underlying dataset, v jediné sadě dat, we can produce any result we want. Můžeme dosáhnout jakýchkoliv závěrů, ty vzpomeneme. Welcome to IPCC science. Vítejte do světa klimatologické vědy IPCC. What are they hiding? A co pak před námi schovávají? The first thing they are hiding is that global warming is not happening fast enough for them. Ta hlavní věc, kterou před námi schovávají, že globální oteplování se neděje dost rychle, neotepluje se dost rychle, jak by chtěli. In the last 10 years, v posledních 10 letech, the first 10 years of the new millennium, tedy v prvním desetiletí nového milénia, there was no global warming at all. Nebylo žádné globální oteplování vůbec. How many of their Xbox 360s and PlayStations predicted that? Je otázka, kolik z jejich videoher nebo klimatických modelů to asi předpovídá. And this is what one of the leading promoters of this scare says about that decade without warming. Tak a teďka se podívejme, co píše Kevin Trenberg v jednom z Climate Gate e-mailů. Trenberg je jedním z pracovníků IPCC. Co pak o tom oteplování píše? There has been no global warming for 10 years. Za posledních 10 let jsme neměli žádné globální oteplování. We cannot explain why. Nedokážeme vysvětlit proč. It is a travesty that we can't. Je to trapas, že to nedokážeme. The reason why a ten důvod is that carbon dioxide does not cause that much warming. Ten důvod je jednoduchý. Oxid určitý zkrátka nespůsobuje tolik oteplování. It does cause some. Oxid určitý způsobuje nějaké oteplení. But not a lot. Ale není ho moc. Here is what really happened to global temperatures over the past 155 years. Teď se podívejme, co se opravdu dělo s teplotami za posledních 150 let. There were 3 periods of rapid warming. Máme tady 3 období rychlého oteplování. Each of these periods warmed at the same rate. A zajímavé je, že v každém z těchto období se oteplovalo stejným tempem. 0.16 Celsius per decade. 0,16 stupňů Celsia za 10 let. We could in theory have influenced the third period. Teoreticky jsme mohli třeba ovlivnit to třetí období. We could not even in theory have influenced the previous 2 periods. Nicméně ani teoreticky bychom nemohli nijak ovlivnit ty předchozí 2 období. Yet in the third period the rate of warming was no greater than the previous 2 periods. A přesto v tom posledním období, ze které jsme teoreticky prý nějak odpovědní, přesto v tom třetím období to tempo oteplování je stejné jako v těch předchozích. The human signal, the human influence on global temperature is not visible. Čili ten otisk lidské stopy v globálních teplotách není vidět. Nor is the rate of 0.16 Celsius per decade exceptional. Ani nemůžeme tvrdit, že to tempo oteplování 0,165 za 10 let, že je nějak výjimečné nebo extrémní.
The oldest temperature record in the world Nejstarší teplotní záznamy na světě is the Central England temperature record, jsou ze střední Anglie, which began in 1659. kde se začaly zaznamenávat v polovině 17. století. Between 1695 and 1730, Mezi lety 1695 and 1730, a 1730 the rate of warming was around 0.65 Celsius per decade, tempo oteplování bylo 0,65 stupňů Celsia za 10 4 let, times greater což je 4krát větší než than anything we have seen in the last 160 years. cokoliv, co jsme viděli v posledních 150 letech. Yet this warming occurred before the Industrial Revolution even began. Nicméně k tomuhle oteplování došlo dávno předtím, než začala průmyslová revoluce. In the 11,400 years since the last ice age, Za 11 400 let od poslední doby ledové, up to 9,100 years were warmer than this year. většina toho období 9400 let byla teplejší než současnost. And here is one of hundreds of papers I could cite demonstrating this. A tady je jeden ze spousty vědeckých studií, které mohu citovat, abych to prokázal. If we go back still further, Když se podívám ještě více do minulosti zpátky, 450,000 years back, 450 000 let zpátky, most of you are too young to remember that far. většina z vás je moc mladá, abyste to pamatovali, Each of the previous 4 interglacial warm periods každý z těch předchozích 4 interglaciálů was 2 or 3 Celsius warmer than today. byl tak 2 až 3 stupně Celsia teplejší než ten náš současný. What then causes these rapid increases in the rate of warming that we have seen over the past 161 years? Takže co je příčinou těchto období oteplování, které jsme tady viděli za posledních 150 let? One possibility is the sun, Jednou z možností je, že příčinou je slunce, which is known to influence a weather